Dolní Dunajovice to není jen víno a folklor, ale obec podporuje také ochotnickou činnost a zajišťuje kulturní vyžití také v této oblasti. S ochotníky z Lípy nad Dřevnicí spolupracuje již dlouhodoběji. Tito si tentokrát připravili pro místní občany obdobu muzikálu Rebelové. O čem je váš příběh a co vás inspirovalo? Náš příběh je o mladých lidech, kteří touží po svobodě a kteří chtějí vlastně si plnit sny, ale žijí v době, ve které se jim to úplně nedobře může dařit. Co bylo inspirací? Inspirací bylo asi ta předloha filmová, která existuje od Filipa Renče a taky to, že jsme chtěli hrát konečně tak dá se říct sami sebe, mladé lidi, a ne karikovat postavy z pohádek, ale chtěli jsme si zahrát takové nám bližší charaktery. Je to muzikál, hra? Je to právě na motivy toho muzikálu filmového, ale je to činoherní verze toho, protože náš soubor absolutně nedisponuje zpěváky, ale ten sen zahrát Rebely na jevišti byl tak silný, že jsme si řekli, že tu adaptaci vlastně přetvoříme do činoherní verze a nechali jsme si pro naše představení zaranžovat speciální verze těch slavných písní do různých instrumentálních verzí a různých jakoby, typů podkladu, intra, které tam potom používáme. Ty písně zazní, ale nespíváme je. Kolik je celkem aktérů? Celkem je nás na jevišti 16, ale to nepočítám techniky jako osvětlovač, zvukař a nápověda. Jak je těžké ukočírovat tak velký tým? Je to těžké, ale já vždycky říkám, že já pro ně nejsem tolik důležitá, jako oni pro mě, takže já vlastně jim dávám volnou ruku a dokud oni chtějí, tak se všechno daří. Ve chvíli, kdy oni nemají tu motivaci, tak já s nima neudělám vůbec nic. Má ze hry vyplynout i nějaké ponaučení? Určitě bychom chtěli, aby si diváci uvědomili, že žít ve svobodě vlastně vůbec není samozřejmostí. Běžné osudy mladých lidí, kteří chtějí žít, chodí do školy, rvou se i milují. Přesto do jejich osudu zasáhne velká událost dějin a zamíchá jejich kartami. Jak se z roli zžili jednotliví aktéři? Jakou roli ve hře hrajete? Hraju Boba, který je druhá hlavní mužská postava a je trošku takový záporák, nebo ne úplně záporák, ale není tak nejslušnější a nejvzornější, si myslím, takže... Jak jste se z roli ztotožnil? No chvilku mi to trvalo, ale tak všechno se dá naučit. Jakou roli ve hře hrajete? Já hraji paní na střelnici, asi pětiminutovou roli, jinak dělám rekvizity celou dobu za těma sufitama, takže mě vlastně nevidíte vůbec. Pokud si to vzpomínám podle toho filmu, tak je to ta scéna, jak ty děvčata potom seděli. Mně se líbí Bob? Ano, přesně tak. Pokud jsem to tady správně pochopila, tak vy ve hře hrajete vlastně Zuzanu Norrisovou. Ano, je to tak. Jak se postava jmenuje? Tereza. Jste s ním maximálně ztotožněná, nebo se to ve vás trošku bije? Já myslím, že celkem jsem. Já jsem od mala ten film měla ráda a dokonce v první třídě jsme s kamarádkama nacvičili takové představení, kde jsem už hrála Terezu, takže vlastně mi to bylo tak trošku asi předurčené. Jak se vám líbí v Dolních Dunajovicích? My máme Dolní Dunajovice moc rádi, my se tady vracíme už asi od roku, já nevím teď přesně, asi 2000, zhruba třeba 15 bych řekla a vždycky se na to těšíme, teď po delší pauze. Vzpomenete na hry, které jste tady hráli již? Hráli jsme Princeznu Zemlejna, Krkonošské pohádky, Dívčí války a Eva tropí hlouposti. Jakou roli vyhrajete ve hře? Já hraji roli Šimona, což je mladý vlastně klučina, jak kluci utečou vlastně z vojny, tak taková role je takového toho typického floutka mladého, který ještě není úplně ošlehaný tím životem, takže poznává a samozřejmě holky jsou jeho velkým koníčkem. Jako. Jste s tou roli ztotožnění, máte to tak i v osobním životě? Ne, to vůbec ne, právě naopak, takže tady musím jako fakt hrát tu roli, jako dost se musím snažit, ale o tom to je prostě to divadlo, že ne vždycky dostanete roli, kterou jako fakt chcete, nebo která je prostě pro vás jako napsaná. Měl jste možnost poznat i Dolní Dunajovice mimo tento kinosál? Ano, určitě, máte to tady fakt krásné a právě jsme ještě tady s jedníma s kolegama jsme dojeli na kole až, takže jsme si tady i okolí pěkně prohlédli. Takže to bylo, doufám, se zastávkama i ve vinařství.
Samozřejmě, nesměli chybět. V tomto kraji přece bez toho to nejde. Tak to jsou tak trochu rebelové v Dolních Dunajovicích. Oslava těch, pro které nejvyšší hodnotou zůstala svoboda.